Ahoj, zdravím vás z naší hokejové kabiny. Zítra hrajeme zápas, tak jsem si přišel trochu zatrénovat. A musím říct, že je obrovská škoda, když vidím, že dnešní děti tak málo sportují. Co říkáte tomu, kdybychom to nějakým způsobem změnili? V dnešní době jsou populární challenge, a tak společně se Saskou jednu vyhlašujeme. Doufáme, že se zapojí co nejvíce dětí, ale klidně i dospělých. Během 6 měsíců si můžete vyzkoušet, jestli jste lepší než já. Půjde o jednoduchý cviky, který by měl každý zvládnout, a challenge se bude jmenovat Dáš to. Takže pojďme na první challenge. U hokeje, ale i v životě je hrozně důležitá rovnováha. Proto první challenge se jmenuje Holubička. Jako první nám ji předvede Veronika, pak se pokusím já. A co k tomu budeme potřebovat? Trpělivost, rovnováhu, lžíce a vajíčka. Nejlepší asi na tvrdo. To je docela dobrý. A teď jdu na to já. To nebyla holubička, to byl vystřelený holub. Ještě jednou to zkusím. Jsem teda zvědavý, kdo bude lepší, jestli kluci nebo holky. Vyfoťte se, natočte video a vše přidejte pod #dáš to.